Takže čau, mé jméno je Mirek a dnes si ukážeme, jak koupat agamy. Napustíme vlažnou vodu zhruba 3 cm. A vložíme agamy do vody. Necháme je zhruba 10 minut koupat. A vložíme zpátky do toho. Takže jo, to už by pro dnešní video bylo úplně vše. Mějte se krásně a ahoj!